Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska koukneme na další šestkový britský kousek Cromwell B. Nedávno na tomhle kanále, myslím, že snad jenom týden dozadu vyšel replay s Cromwellem bez toho Bčka a prakticky vzato jsou to dva úplně stejný tanky. Tady někde na téhle mapě taky tady vidíme Cromwella a vidíme, že vizuálně jsou ty tanky velmi, velmi podobný s tím, že berlínský Cromwell má takhle krásně tuhle tu americkou insignii na zadku, tu hvězdičku, jinak v podstatě se nelišejí z hlediska nějakých statů nebo čehokoliv. Jediný rozdíl je v tom, že Cromwell B dokáže vydělat o hodně víc peněz než ten standardní Cromwell a je to hodně slušný tank, pokud jezdíte šestkový strongholdy, obřady se to říká, myslím česky, protože prostě tam dokážete vymyslet úplně obrovské množství kreditů za krátký čas. Každopádně Gustorio, který zaslal ten replay, zapíná dost zajímavý taktiky hned z začátku a snaží se, jak vidíme, dostat sem nahoru, což je velmi zajímavá taktika, kterou jsem nikdy předtím neviděl. Nepodaří se mu to, ale podaří se mu nasvítit toho tu E8, jak na něj vyjíždí, takže on odjíždí a prostě otáčí to, nechce to už znova zkoušet. Nevím úplně, co by v téhle pozici mohl vymýšlet, kdyby se tam dostal. Je pravda, že tam je asi secure z tady té strany a tady jako taky na něj úplně moc nemůžou, ale Artina by na něj mohla určitě a on by toho moc nenastříkal. Takže úplně nevidím důvod té pozice, možná jenom je to o tom, že jsem si ji nevyzkoušel, ale pozice, které jsou ve středu mapy, kde na vás můžou lidi ze všech různých stran a nemají křoví, prostě nemají nějakou kamufláž, většinou nejsou dobrý. Gustorio se teda tím pádem chvilinku trošku motá kolem nějakého šutru, neví, jestli má dřív couvat, nebo se točit, nebo jet dopředu a potom se po chvilce rozhodne, že teda pušne tady do těch medek. Samozřejmě není to úplně dobrá situace, protože je tady Cromwell a Comet, což jsou tanky, které dohromady určitě mají trošku větší DPMko než Gustorio, ještě vzadu Scorpion, ale naštěstí pro Gustorio tady ten Cromwell není vůbec nejlepší hráč a VKPčku na kládá. Stříhečka dokonce. Gustorio tam najede tak, aby do něj ten nepřátelský Cromwell nemohl střílet, aby nemohl střílet do toho VKPčka a zablokuje Kometa. Komet teď evidentně dostal munici, protože dlouho míří a dá low roll do toho VKPčka a už nestihne tu další ránu dát, takže VKPčko přežívá na 10 životech. Gustorio teda pokračuje, nejdřív si říkal, že by šel na Škorpiona, ale přece jenom SU-152 v zadku není úplně ideální, tím pádem vyjíždí na ní. Tady jsou 152 právě vystřelila, ale tam ten reload není zase až tak dlouhý. Je to sice TDčko, je to 152, takže nějakých asi takových 20 sekund můžeme očekávat, určitě to bude rychlejší než ta KV2. Takže pro Gustoria bylo důležité se takhle dostat na ten zadek a teď už ta SU-152 nic neudělá, pokud jí teda nepřijede kamarád, což přijel, ale samozřejmě Chinookaj není zase tak velký problém. Teď je důležitý, aby Gustorio nespanikařil a nenechal se tou SU-152 plesknout, takže on pořád fokusuje ten tank s největší zbraní a nechá si docela dost naložit tady od toho činu. Možná tady by byla lepší taky tak, kdyby odjel na druhou stranu toho šutru a tuto činu nejdřív rozstřílel a pak si teprve sežral tu SU-152, protože teď má prostě už jenom 200 životů a to činu je pomalej tank. Činu se dá opravdu ukroutit rychlejšíma tankama, jak vidíme. Tady udělá chybičku Gustorio, že vystřelí do vzduchu na ta automatiku, ale naštěstí ten činu taky. Tím pádem ho nakonec doklepne. Ale přišel o hodně životů. Přišel o 500 životů. Tu prostě do opětky, navíc je jedný z nejhorších pětkových medek ve hře a to je co říct. Každopádně pokračujeme dál, tady ta situace není vůbec dobrá pro Gustoria. Ten Škorpion sice není nejlepší tank, ale tuším, že za těch 240 to dává s tou 90 mm, co to vozí. Tím pádem, kdyby tady Gustorio dostal od něj, tak by to byl konec. Ale on se toho vůbec nebojí, využívá dobrou depresi svého tanku a dvakrát probíjí. Možná tady, kdyby nedal ten low rollek, protože ta zbraň má 135 damage, ano, a 145 mm penetrace a na AP cirka 202 mm penetrace. Je to jedna z vyšších penetracích na šestkových metkách, což je super, těch 200 mm je opravdu výborný. Je to dostačující minimálně pro osmičkový hry, pokud se dostanete na flanky. Věci jako boky, KV4 a tak tím penetrujete docela v pohodě. Což ne každý metko může říct, tuším, že takový třeba typy T-34. Prostě ta ruská verze typa T3, T3 485, to se jmenuje jak?
No nějak se to jmenuje prostě. Tak ten tak má problémy, protože má docela nízkou penetraci na těch goldech a ta KV4 opravdu na tom boku nějakých těch 190 má. Každopádně, Custodio pokračuje ve hře, vůbec se toho nebojí a vrací se tady za tím Chinookem. Nějakým způsobem jakože se vracel defendit bázi, ale pak asi viděl, že tam těch tanků je opravdu hodně a nechtěl nechat tu přátelskou IS-2 samotnou. IS-2 sice není nejlepší hráč, řekl bych, že ta IS-2 je pravej opakem nejlepšího hráče, ale na druhou stranu je to furt tank, který má prostě 1000 životů a tím pádem Custodio může ho využít a nafarmit si tady damáž. Ten Chinookaj, nevím co si myslel, Cromwell a bíjí prostě 3,5 sekundy, takže tam úplně neměl moc šanci. Scorpion, jak vidíme, tak se snaží resetovat tu IS-ko a dokonce se mu to i povede. Custodio tady ukazuje, jak krásně přesná tahle ta zbraň je, ale nakonec doklepne toho Scorpiona, takže vrátit se, nebo zůstat tady u kepování té báze byla určitě dobrá taktika, protože sežral dva tanky v podstatě zadarmo. To je 150 na 137 životech, to znamená lehkej high roll pro Custodia, ale AT8 naposled svítila na těch 800, což není vůbec příjemný cíl. Když ještě vezmeme v potaz, že jeho tým docela silně na HPčka prohrává, máme E25, kterou za chvilku uvidíme, kolik má životů, 16, to úplně moc není, a AT8 opravdu plná, jak jsem říkal, na boku, až to Custodio tady zramuje společného bratra Cromwella a mezi tím jeho tým dokáže pomalu resetovat tu bázi, zabijou tam tu T34, co to bylo, nějaký tank tam byl a ten zabili. Výborný přehled o hře, Mixer. On teda najíždí a zkouší tady skrz křoví nafarmit nějaký damáž. A AT8 z boku by neměl být velký problém pro 135 mm penetrace, ale to Cromwell dělo prostě není přesný. A tím pádem promění pouze jednu ránu, možná i tu druhou, ale ne, nepromění. Bohužel. Výhoda u AT8 je samozřejmě to, že je tam ta kupola velká jako prase, takže když to Custodio nechá dotáhnout, tak má docela dobrou šanci, že to probije, pokud to teda trefí. Ale zase teď už nestřílí za tím křovím, takže by ho mohl docela jednoduše rozsvítit. Zůstává sám s E25 proti aktuálně 3 tankům a 1 artině. S tím, že ta 150 je na ranku a AT8 není zrovna dobrý cíl, není to něco, co chcete potkat, ale tu T150 by Custodio měl určitě sežrat docela bez problémů. Vybírá docela zajímavou cestu a to skrz tady ten střed. Asi nechce, aby ho ta AT8 případně rozsvítila, když bude přijíždět tady přes ty koleje a plácla ho. Proto přijíždí takhle dole a riskuje, že nebude tady někde za ním sedět, ale on ví, že jo, že sjela, takže ho rozsvítí až teď, když přijíždí a AT8 nemá dostatečný dohled. Tohle byla velmi nepříjemná situace, protože on akorát vyjel z toho rohu zrovna v tom momentu, kdy ta AT8, kdy ta T150 umírala, ta E25 mu dala ten roll, když tady potřebuje dávat roll, ta má 150 průměr. Takže to prostě Custodio akorát rozsvítilo a akorát ta AT8 ví, že jede na bázi. Custodio se v chatu ptá, kolik má ta M6 HPček, protože samozřejmě pokud má nějaký menší množství, tak na ně prostě může naletět a doufat, že ho zabije. 25 píše, že má 1%, což by mohl zvládnout. Ale ta M6 se tady rozsvítí a zabije tu E25. Velmi nepříjemná situace, každopádně M6 docela dlouho nabíjí, takže to Custodio nechá dotáhnout a krásně jí popraví. Teď musí dávat pozor na toho nepřátelského griláka, který to teda pošle někam úplně do háje, takže naštěstí pro něj žije ještě chvilku. Už mu zbývají pouze APCRka a Hečka, všechny svoje APčka vystřílel, přeci jenom 26 penetrací, proměněný chran s Cromwellem je dost slušný skóre, vzhledem tomu, jak je ta zbraň taková, no přesná bych úplně neříkal. A on pokračuje na tu jejich bázi, zabít tu Artin. Mohl by tady být velký problém, kdyby ta AT8 si najela do A7, což je, že jo, to křoví, kde defendějí ty největší skilleři, kde opravdu je to hodně silná pozice, protože svítíte všechno a vás nenasvítí nic, dokud nevystřelíte, což pro Custodia proti tanku, který ho dá na ránu, není úplně dobrý. Ta AT8 si nejsem úplně jistý, jestli teda dává za ty 2 killča, nebo to má nějakou tu zbraň z toho toke, co dává za 150, ale pořád by to znamenalo, že by nejspíš druhou šanci neměl. Proto on najíždí velmi opatrně, tady skrz jako takhle ty kopce, skrz tady různý tyhle ty křoví a čekuje, jestli něco nejdřív nerozsvítí.
Ten britská AT8 je sice TDčko, ale je to velký TDčko, takže zase takový dobrý kamo nemá. Tím pádem by ho dost možná už rozsvítil. Jelikož Gustorio zatím nesvítí, tak ví, že tady žádný nepřátelský tank není a pokračuje dál. Furt tu AT8 nerozsvítil, to znamená, že nejspíš jela na tu nepřátelskou, na spojeneckou bázi. Grill se evidentně taky přesunul, protože v bázi vůbec není. A tohle se docela často stává, že když si ty Artie myslí, že je tady volno, tak si najdou to aj na ten kopeček, aby mohli jednoduše střílet do těch míst na té bázi, kde prostě jsou tyhle ty různé cestičky a tak. To je věc, kterou doporučuji dělat, pokud jste artiléři na téhle mapě, nebo vůbec celkově je to dobrá filozofie, nejenom sedět na jednom místě a prostě nic celou hru nedělat a jenom klikat na mapu, že tam nevidíte a tě vytáhnou, to samozřejmě není dobrá situace. Ale umožňuje to Gustoriu si takhle krásně tu mapu celou projet a podívat se, jestli tady ta Artia někde není. Každopádně zatím ji nenašel, to znamená, že bude asi o hodně blíž spojenecký bázi, než si původně myslel. Ale samozřejmě je důležitý to projet pořádně a zkontrolovat každý roh, protože pak nevíte, odkud ta rána může přijít, pokud ta Artnia furt žije. Pokud jste v takovýhle situaci, tak je hodně dobrý si tu Artniu vyklepnout první, protože opravdu ta AT8 vás nedohojí. Začíná cap. Gustorio se tam snaží najet a rozsvítit, co tam je, ale jelikož to nevidí, tak je samozřejmě jasný, kde ten kepr je, že sedí prostě tady v tomhle tom růžku, že jo, tady v tomhle tom tom. Tím pádem Gustorio pokračuje tak, aby ho mohl flanknout prostě okolo té báze a naježdí se. A tady nachází ve křovíčku modráka Grilla, který nemá šanci a doklepává ho na druhou ránu naprosto bez šancí. To znamená, že AT8 kepuje teda v ty bázi na těch svých 600 životech. Gustorio tím pádem má víc možností. Ta AT8 teď ví, že jo, teď ho vidí nějakou dobu. Teď zhruba Gustorio zhasnul, takže on se otočil a jede na druhou stranu, aby jako fakenul kam jel, což je taky dobrá taktika, kterou můžete použít. A je třeba dávat pozor na to, aby nepřejel různý stromy, má furt dost času, může vzít tu scénickou dlouhou cestu okolo, protože přeci tam pořád bude ta AT8 kepovat 40 sekund a do konce hry zbývá ještě 3,5 minuty, což je dost času. Naježdí si proto tady z téhle pozice, kde bude mít dobrý výhled. Má před sebou nějaký křoví, takže tu AT8 rozsvítí, ale tady přejíždí dál, což je trošku chybička. Každopádně doměřuje a posílá do té AT8 tím APCRkem na kupoli, vůbec se neptá a pokračuje dál. Teď ta AT8 na něj kouká, samozřejmě tohle je nepříjemná situace, protože AT8 doměřuje rychlejší než Cromwell, má přesnější zbraň než Cromwell a prostě celkově má větší šanci Gustoria penetrovat, než má Gustorio šanci penetrovat jí. A to je dost nepříjemný, vzhledem tomu, že ta AT8 má dvakrát nebo třikrát tolik životu, dvakrát pouze. Proto teda Gustorio nezaměřuje vůbec a prostě pošle jednu skrz to křoví nezaměřeně a doufá, že ho nepenetruje. A tady to je samozřejmě velký risk. A Gustoria by to mohla docela jednoduše stát hru, protože ta AT8 se opravdu potřebuje trefit pouze dvakrát. Projíždí pod těma kolejema, neskouší to po něm ta AT8 a teď přemýšlí, co může dělat, kam může jet. Má možnost, že by to tady přeletěl, doufal by v detrakt třeba za pohybu a pak se dostal na boky a doklepnul jí, ale to je zase moc riskantní vzhledem k té DPMku té AT8. Teď vyjíždí, dává moc času té AT8 a ona se naštěstí netrefí, ale teď už dává dost času a ona ho dingne. Vidíme, že 75 damage odingal, tím pádem ta AT8 má nějakou úplně brutálně stokovou zbraň. To je velmi nepříjemný, to znamená, že prostě nabíjí nějakou sekundu a půl nebo nějaký takovýhle strašlivý číslo a prostě jakmile na něj teď Gustorio vyjede, zvlášť když se jednou nechal penetrovat, tak prostě bude během pár sekund mrtvej. Resetoval tu bázi, takže zbývá minutu 20 do kepnutí, takže hromada času, ale samozřejmě ta samotná hra bude končit za minutu 30, takže mu nestačí pouze resetovat. Ideální by teď bylo celou tu věc obět, podjet to prostě tady tímhle s tím mostíkem, nebo nějakým způsobem, aby ho ta AT8 neviděla, obět jí do zadku, detraknout jí a doufat, že to nebude čekat. A to přesně Gustorio má teď v plánu. Vyjíždí tak, aby ho ta AT8 nenasvítila, protože ví, že je zadkem tam k tomu kopci. Teď tady málem převrátil ten tank, to by byl velmi nepříjemný konec téhle hry, na to pozor. Já ostatně jsem v tom expert sám v převrácení tanku, takže ode mě si ty rady úplně neberte, ale tak je to dobrý. Zbývá minuta, jak nám siréna naznačuje a Gustorio tím pádem přidává na plyn a vyjíždí pořádně tu AT8, která
která je k němu zadkem a tím pádem nemá šanci a on jí krásně doklepává s 40 sekundama na zbývajícího času. Moc hezký. No a tady už máme ty samotný statíky. Mister, tak to se trošku očekává. Ridleyovka za 8 kilečků. Defender za to, že zresetoval tu AT8 snad 150krát. High Caliber za velmi vysoký damáž. A Top Gun za 6 při Ridleyovce. Samozřejmost. 3780 damage, 8 kilů a 1816 základních expů. To na to, že byl ve svém vlastním týru, je sakra hodně. Vidíme, že prostě... Tank pod ním, který dal nejvíc damage, měl pětinu a byl rád, takže opravdu moc hezká hra od Gustoria. 43 výstřelů, 36 penetrací a 36 tref a 32 penetrací. Dokonce ani tolik neprodělal, i když mu došly APčka. Tam bych doporučoval možná nevozit tolik heček, protože těch 10 heček je hodně a nevím, na co by to úplně člověk používal, zvlášť když má zbraň, která má penetraci nějakých 40 mm na tom hečku. Ale tak samozřejmě nebudeme se hádat s Gustoriem, že jo. Když někdo dokáže resetovat 100 bodů za jednu hru, tak to je mistr všemocný. No a to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za sledování a samozřejmě moc děkuju Gustoriovi za zaslání tohohle výborného replay. Jestli se vám videjko líbilo, tak můžete se nechat like, komentář nebo i ten odběr. A jak posílat svoje replayky je dole v popisku. Díky moc za sledování a mějte se moc hezky. Čaute!